Že jen co ze mě tohleto sundají, tak začnu tvrdě makat a Terminátor will be back. Každopádně je úplně jedno. Vy všichni víte, proč jsem tady. Hlavně Attila Vek ví, proč jsem tady. Shit got real. V oktagonu jenom jeden král. A to je David Kozma. Byl si napálen. 38 zápasů, 27 vítězství chybnitelného krále veltrové divize. David Růžový Panter Kozma! No je to možné, že keď si Kratochvíľa nedá na to pozor, bude mať letecký deň. Gang, Lítám blokem jako dron, kurvy říkají je to von. Bratři jdou dávat chrom, Davy šerifon. Ve studiu s rodinou, beat by MDMX boy. Ve studiu s rodinou, Lítám blokem jako dron, kurvy říkají je to von. Bratři jdou dávat chrom, Davy šerifon. Ve studiu s rodinou, beat by MDMX boy. Ve studiu s rodinou, Chlastám tak, jak kdybych měl dneska zdechnout. Flašky a pak jde se nadechnout. Co si myslíš ty o mně, je mi jedno. Nemám čas se zabejvat kedrou. Jestli si mě nepotkal, tak bráchu všechno klape. Vytrávaj složen na plech a já v kavárně kafe. Jsme na jiných místech než smažky, co furt nemají cash. Lež komplexy a faleš, brácho s tím do píči běž. Dobrý život chtěli by to, místo toho dávaj piko. Hodně mluví, pak je ticho, díky jak mrkáček Chico. Zbytečný jak Hawaii pizza, fronteče jako Nisa. Mám úky jak Summer Isa, jako bonus nejsem Krysa. Vítám blokem jako dron, kurvy říkají je to von. Bratři jdou dávat chrom, 9-4 fon. Ve studiu s rodinou, beat by MDMX boy. Ve studiu s rodinou, Vítám blokem jako dron, kurvy říkají je to von. Mí bratři jdou dávat chrom, 9-4 fon. Ve studiu s rodinou, beat by MDMX boy. Ve studiu s rodinou, Jestli tě tvůj život sere, tak sleduj ten můj more Kešanova back. Duel je můj tým, jestli neznáš, je mi líto. Socky z oktávky, ty zmrde, žádný míkos. Gáčo prcám na tvůj příhoz, zajímá mě náklad výnos. Nerozumíš, vystřel špíno, nestr se do světa mýho. Po party k snídani víno, k tomu dám poslední cígo. K tomu dám poslední cígo. Češi jsou celkem lajci v otázce, jak bej ajsi. Naštěstí jsme tady my, tu family. Naštěstí jsme tady my, tu family. Se protočil na záda, nabídnul je a byl si back. Kozma se dobře protočil. A teď udělal chybu, měl pokračovat v úderech. Kozma byl... Ale okolo to naozaj hlboko chytené, ale Kozma se znovu vyšmykl. Tak to je neskutečné. To je David Kozma, teď přežil doslova do písmene svou smrt v tomto zápase. Apollo tam nechal spoustu sil v tom škrcení. Celá hala stojí. A to je absolútne hodné šampióna. No a pritom, jak momentálne nelietajú lietadla, si Kratochvíľa celkom zalietal dneska. Sláva vítězům, čest poraženým. Co ty si odnášíš z tohle zápasu? Bitku. Do píče. A doručil jsem, co jsem slíbil. Prostě ty bereš ty své zápasy s takovou hroznou lehkostí, s takovou jako... Děkuju. Jak jsi to říkala, že beru zápasy s lehkostí?
mám v prostě, no. Tak to beru vždycky jako hezký výlet s kámošema a nevím, prostě nějak to funguje, nechápu jak. Minule to samozřejmě nebyly plný pravidla, jo, takže dá se to úplně tak říct. Jenom bych tady rád poznamenal, že Underground určitě byl pro mě víc než normální MMA, protože to byly pořádný zápasy, to byly chlapský zápasy. V červeném rohu ještě stále neporažena, díky tomu se pyšní titulem šampiona welterové váhy. Reprezentuje Primát Gym David Růžový panter Kozma. Ahoj. V modrém rohu náš druhý host, mladá pražská krev, taktéž reprezentant Primát Gymu Leoš Brichta. Taky vás zdravím, čau Lado. Teď budeme dělat tatarák. Leo, a co ty nemáš žádnou jako, já jsem si říkal, že kdyby si chtěl, jako, tak my tě tady budeme sledovat, Kuba, David všichni a vymyslíme ti tady jako nějaký nickname podle tvý charakteristiky, co tady vykoukáme. Jste hodný kluci, ale už teď byste mi mohli začít říkat třeba koště, ty vole. To já mám rád právě jako tak si říkat zrovna ty lokty, no, to je taková moje tak, kterou rád používám, no. Ty soupeři ale asi úplně jako s tou jako vlastně nemají, ne? No, tak když mi to tam sedne, tak to moc nechutná. Co doma vaše přítelkyně, jak se o vás starají, co se kuchyně týče? Ale u mě úplně skvělé, fakt jako vaříme každý. Ne, já žádnou nemám, ale... Teď jdeme na možná tu nejpodstatnější část celého receptu, což je ochutnávání, ale ještě předtím tak to musíme nějak správně naservírovat, je to tak, ne? Co ty, Kubo, vzal by si kluky na brigádu sem do kuchyně? Na nádobí určitě. To byl taky trošku zahradník, ne? Jakoby, že to z toho roste, No. víš co? Dobrý den. Tak tam pozdravíte. Takže to jsme Snad bude chutná. Dobrou chuť. Nemá pochválit vám. Ty vůbec nejíš. Já si právě teď jsem začal mít strach, že mi to sníš taky. Tak. Ale yes, ty vůbec nejíš. To ti pak máme věřit, že ti to chutná. Nás neopiješ rohlíkem. Jako nám řekneš, že ti to chutná, dvakrát do toho jobneš. On je vegan. To zapomněl zmínit. Oloupat, nakrájet cibuli, Kuba bude dohlížet. 3, 2, 1, můžeme. Tam máš šlupku, hele. Jo? No, myslím, že to je šlupka. To má takový klasický chlapský styl krájení, protože si vůbec nevaře. Tak, stop. Můžu konec? Ty můžeš krájet ještě. To ještě nemáš. Ale ono tohle s tím asi už jako stejně jako nic neudělá. Ne? Tak to já doma dělám vždycky takhle právě. No, ty jako každý... Ty vole. Můžeme ukončit, Davida? Jo, já jsem ukončil. První kole. Naším šampionem krájení cibule se pro ten dnešní den stává Leo Brichta. Krásná práce. Leo Brichta vyhrál s časem 2 minuty, 10 vteřin, ale myslím, že se nemáš jako to. Já ještě se nepodám protest, takže Krásný. ještě to není úplně jisté. Když byste chtěli udělat na někoho dojem, na kohokoliv, tak co byste uvařili? Tak za svůj signature dish můžu považovat tuňáka z konzervy s vajíčkem. Co ty tady? To je krájenou cibuli na kostičky s bramborem. Když byste se měli vy sami přirovnat k nějakému jídlu, co by to bylo? Asi ten steak, no, jsem takový vždycky jednoduchý. A spíš jako nějaký zralej mladší bejček nebo? No, něco takového. To je zvláštní otázka, nevím. Takový chleba. No, třeba k rohlíku bych to přirovnal. Rohlík? No. Co ty ješ vůbec? Čistou vodu. Z pramene. Co strávalo předtím za ten prášek? Předtím steroidy, ale proto mám, to nejsou steroidy, asi mám srandu. Takový vtip, že to jsou steroidy, víš? 4 týdny kemp v Polsku byl parádní, rozdělený na 2 týdny vždycky, týden tady a 2 týdny tam. Byl jsem tam s Davidem týden a musím říct, že fakt skvěle. Je ve formě a makal. Hele, normálně tam házel, počkej, toho Poláka, vole, toho, tam hodil asi 5krát, vole. Ale počkej, hodil ho 5krát domů, vole. Tak dobře, no, úplně jako na pohodu jsem s ním spárovalo, no, natrefoval jsem ho, přesně šlo všechno podle plánu, klasika, přebyl jsem ho, byl jsem přesnější, jistější než on, cítím se dobře.
objevují se komentáře, že obhajuju jenom zápasy málo, že obhajuju jenom 3krát a přitom mám nejvíce zápasů z celého oktagonu a mám nejvíce obhajob, takže tyhle komentáře fakt nechápu. David říkal prej, že mu můžou sosať chuj, takhle to řekl. Cípneš, kamaráde. Takhle byl znám polus. Myslíš si, že to bude mít na ten zápas večera? Musí, a jestli ne, tak už nevím, co mám dělat. Ne, jestli mi to dáte, tak prostě těch třeba 50 táců prosázím na typáči. To je jedno. Vstavaj! No, začej! Už to máš, už je to konec! Máme tu ďalší veľmi rýchly zápas, ale treba povedať, že za tie 2 minúty sme videli toľko akcie v postoji. Gratuluju k vyhranému zápasu a vidíme se? Vidíme se v září 5.9. s Kertešem na obhajobě. Yes. Jsou Matej Kerteši naučí bránit v takedowny. Přesně tak, na takedowny tady není větší machr. Os. Stavíš k tomu zápasovému tempu, přece jenom jako 14 dní na regeneraci. Prostě budu povídat, jsem rozbitej, že mi nic nechce, jsem rád, když dojdu na trénink a aspoň pozdravit trenéry. Aby ne, jak jsem měl dělat. Stačilo, aby mě jednou trefil do brady a už jsem mohl sbírat drobný. Diváci budou moct tenhle zápas sledovat na octagon.tv pomocí pay-per-view. Teďkom jedu domů hrát Mafii. Ještě nemám projetou, tak jdu konečně projet. S Davidem vibuju, jsem tady s ním na stejné vlně a prostě doufám, že to urve, takže věřím mu, teď jsem se byl na něj podívat vzadu, vypadá dobře, je připravený, odhodlaný. Nahypovaný a jestli se mnou vibuje, tak prostě tady není co zkazit už. Tak dneska jsme tady s Králem Dřepu a Filipem Grznárem a vole. No, povídej, dobře to děláš, vole. Jdu mu ukázat, jak se dřepuje, no. Hej, hezký to. Vole. Jsi naumlil. Už jednou. Tak prd možná jsem zatlačil, vole. Prd jsem zatlačil, no. Já už jsem na něj opatrný, on cvičí poprvé v životě, takže... Bojí se ho v postoji Filipa, víš, že je tam nebezpečný. Prosím tě, vstávej! Dobře, Filip. Ty píčo! Tak to má. Cože? Dobře! Dobře, Filipe, ty píčo. Já to říkám, ten zadní capáček. Cože? Máš ho. Díky za nejlepší rady, ty byl nejlepší trenér. Vyhrál, měl to nabodovanýho v posledním kole. Ještě tady mám dárek, vole. Pro nejlepšího trenéra. Mein Kampf, jo. Pojď, ukaž se ty kundo špetlá, vole. Ukaž se, ty vole. Pojď. To je ono! Ty píčo! Jo! Pojď! Vole mrďa! Jo, ty, který jsou nejvíc jakoby
proti sprostým slovům, tak ty jsou největší zmrdí. No, do píči, vole. Snad jsme doručili to. Já myslím, že určitě jo. Ty se To za bylo to těšil? věštěno.